Kdyleň je první kopec v českém lese. Jeho výška nadmořská je 940 metrů. A v podstatě začíná český les. Druhá věc je, že je taková, že je to taková osamělá hora, která má výborný elektrické vlastnosti, fyzikální vlastnosti. Takže byla vybrána kdysi dávno vojáky k tomu, aby se odsaď vedl ten elektronický boj, čili aby se odsaď šmíroval nepřítel a uměli to dobře. V podstatě se z tohoto kopce dali pozorovat přílety a odlety na francouzský Orly, na letiště Orly. Takže to byla taková deviza tady toho kopce. Samozřejmě v okamžiku, kdy se začala vyvíjet pasivní radiolokace, no tak se tady postupně vystřídali všechny tři typy. To znamená ten kopáč, tím to začalo a Tamarou to končilo. No a potom se začínaly vyvíjet systémy, které byly schopné používat nebo víc letadel vést, no tak to je potom systém Věra. No a ten je vidět tadyhle na té věži za mnou. Ty válce, které tam jsou nahoře, vedle toho stožáru, tak to jsou anténní systémy té Věry. Jsou tady telefonní operátoři, je tady policie, silničáři, hasiči, řada služeb, no a vysíláme odsaď tři programy. Jednak je to moje vlastní rádio, Rádio Egrenzis, a potom Český rozhlas, Radiožurnál a Český rozhlas Plzeň. Tyhle ty tři programy odsaď jdou. Usiluju o to, aby jsme sem dostali ještě ten třetí multipl, který by byl schopný odsaď dobře jít, a tam jsou programy typu, já nevím, ZOM a podobný. Kolik tady máte zaměstnanců? Jednoho. Já tady mám jednoho správce, protože ve chvíli, kdyby tady ten člověk nebyl, tak to lidi rozkradou, během týdne tady nenajdete nic. No. Konec konců příkladem nebo důkazem toho je pesácká rota, která je tadyhle pod náma kousek, a to je dneska barák, který je na odpis. No, ono to je prorostlý stromama, trávou, vlastně padá to, my jsme to viděli. No. Tam, když já jsem sem přišel na kopec, tak, což bylo v 91, tak tam v tom baráku dole, tam byla normálně funkční třeba kamera v kyně. Byly tam všecko prostě jenom k nastěhování. A za takový 3-4 roky se z toho začala dělat ruina. Vykrádali to. Můžu vám říct, že tady nebyly jediný dveře, jediný okno, jediný radiátor, to všechno se prostě odsaď ztratilo, zmizelo. Když jsem sem přišel a přišli sem ty lidi, co tady sloužili v době, když už to tady stálo, tak ty říkali, že tady byly dokonce nový obložení pro tu věž připravený, jo, protože ta sloužila k tomu, že tam prostě byly ty přístroje, které byly hodně citlivé. Taky na té věži není jediný, nebo nebyl v té době jediný kovový prvek. Tam byly všechno
silikonové svorníky, které držely ty trámy pohromadě. To byla speciální konstrukce, kde prostě byla absolutně bezšumová. Tam žádný elektrický šelesty se tam neobjevovaly. Jasně. Dobrý, a provádělo se tady nějaký, nebo je tady nějaké zařízení na snímání třeba zemětřesení nějaký? To tady bylo, ale protože tady je velký nebo hodně silný elektromagnetický pole, tak ty přístroje, ty seismografy neměřily správně. Tak to odsaď odnesli a je to takových 5 nebo 6 let. Kolik měsíců v roce můžete chodit takhle ustrojenej tady? No. Pokud nejste tady teda. No. Jak je to tady? Už jste to zapomněli. Je pravda a říká se to, někde jsou prostě o tom báje, že Dileň si dělá počasí sama. Že to je těžký odhadnout, ale půl roku v roce, jo. Ono je tady krásně i v zimě, protože dole je mlha a tady je sluníčko, tady je teplo. To je jako různý, no, když jsou ty inverze podzimní, no tak tady je parádně. Dobře. A vy pamatujete ještě tu naši bývalou, tu dřevěnou takovou? Ne. Nepamatujete? Ne. To jsem nezažil. Vím o tom, že to existovalo, vím, jak to tady asi bylo rozestavené. Někde jsem dokonce našel plány, prostě dřívějška, ale už jsem to nezažil. Už jsem zažil jenom ty ruiny.